A naším posledním, třetím hostem je Tomáš Kluček! Pěkný stromeček. Děkujeme. Tomáš Kluček, Tome, ty jsi sedminásobný mistr světa ve footbacku. Já jsem mluvám sám už přinést dárek. Ježiši. Je, ty jsi nám přinést dárek. Tady mám ten hezký Vánoce. Je. Děkuji. Jo, děkujeme. Tak můžu začít. To máš jméno. To jsou ty balonky, víš, který máš omluvit. Peťo, pojď. A nemáš tam háčky a čárky na to? Tomáš Kluček. To bylo drahý už. Děkujeme. Děkujeme. Ty jsi druhým mistrem světa v naší talk show dnešní. Rebeka není mistrní světa, že jo? To jsme říkali. Co to přijde? Já si myslím, že určitě... To bench pressu nebo ta. Jenom rada, jes hodně. Já a co máš chuť, hovězí? Král, vola, dej si co chcete. Salát. Ty jsi mistrem světa ve footbagu, nebo v hakisáku. Je zajímavý, že ten sport má dva názvy, hakisák i footbag. A ten míček, se kterým se kope, tak má název hakisák. A nebo footbag. A nebo footbag. To je komplikovaný. To je komplikovaný. Takže člověk si myslí, že děláš dva sporty a děláš vlastně jenom jeden. No to je jedno, ale tobě je 29 a jeden týden. Jo, je to tak. Protože minulý týden, v který jsi měl narozeně. Ne, mě je 18 už pořád. Dobře, tak je ti pořád 18. Fajn. Jak dlouho děláš ten footbag? Jak dlouho? Hele, asi 15 let. To jsem spočítal, bod 3. Máš bod. No a kdy přišlo to první mistrovství? Kdy se stal s tím prvním mistrem? Když už sedmkrát, tak to jsi musel nějak svázovat? To jo, poprvé v 15. Aha, to je zajímavý, no. Když to teda děláš 15 let, tak... Takže jestli to dobře počítám, tak ty jsi začal v 15 a mistrem světa se stal taky v 15. Já jsem začal ve 14. Takže jsi začal ve 14 nebo v 15? Ve 14 jsem začal, v 15 jsem vyhrál první svět. Jo. A jaký to je, když jako... Proč mě kolik mu je? Já už se v tom úplně ztrácím. Už jsi spočítal, kolik je po neku želo? Zkrátka, jaký jako možný, že se staneš mistrem světa v 15? Jako? Trénoval jsem, no, hodně. To je jenom o tréninku. No, vlastně, viď, pane Kužel, to... Pane Kužel ví, o čem mluvím, že jo? Přesně mluvíš. Já jako taky, ale přesně. Vlastně dneska všichni naši tři hosti vědí, že je to o tréninku. A každým je to vidět trošičku jinak. Je to pěkný, viď? No, ale mě to moc vidět není, že jo? No, to ještě uvidíme, jak to na tobě je vidět nebo ne. Protože footbagáři asi tam nejde úplně o obvod jako hrubníků. Tam ani náno. Ani rukou. To taky nepotřebuje. A nejíte hovězí. Ale jo, já jim docela rád hovězí. Co láha, jak to vypadá? Kolik byste ho dal? Tě, kolem 80. 85 max. Zvedl by si 140, abys mohl do klubu? Kilo. Kilo? Kilo zvednu, no. Čeho? Já jsem teda panu Kuželovi tam v zákulisí se ho ptal, jestli je jako kilo v pohodě, a on jako tak se ušklíbnul a řekl, že jo, že v pohodě, ale že má 255 rekord, teda. No kilo, to on zvedá na biceps, takhle. No právě, na to má tam ještě. No. Pokud zrovna nechodí po mole, teda. Já jsem tady to měl říct, že já tady určitě dneska nebudu předvádět žádný zvíře, nebudu zpívat ani chodit jako modelka. Jestli by to šlo zařídit. Peťo, už si budeš losovat, jo? Já. Ty jsi mu neřekl, co děláme za pořad Tomášovi? On to nechal. Jo, to je v pořádku. No ale zpátky k tomu footbagu, od toho tady jsme, jo? Takže vlastně cílem toho sportu, nebo jako vždycky se ten soutěžící snaží předvíst nějakou choreografii, že jo, nějaký ty triky. Jak dlouho se taková ta jedna choreografie cvičí? Ona má několik minut, že jo, třeba 3 minuty. Jak dlouho jako to trvá na cvičit? No, tak půl, tři čtvrtě roku.
Je to docela dlouhý. A když máš jako, kolik na týdně míváš tréninky, když se na to připravuješ? Tak teďka třeba třikrát týdně. Dřív to bylo každý den, ale už mám natrénováno, už nemusím trénovat každý den. No a jako kolik se takto za ten jeden trénink udělá, jako když trénuješ půl tři čtvrtě roku jednu věc? Ty trénuješ tři čtvrtě roku na tři minuty. No jo. To je asi víc, jo. No to je strašný. Pane Kužare, jak dlouho vy trénujete, když zvednete o 5 kg víc? Dvakrát si dáte bůhla a už... Ne, taky třeba půl roku. Půl roku, já. Tam to taky fakt, tam už to je postupný, ty zlepší. Půl roku, no, na 5 kg. Tyhle ty dva tomu vůbec nerozumějí, že jo? Hlavně já mám vystoupení, které trvá minutu. Vy děláte ještě něco jiného, o jaký vystoupení myslíte? Myslím jako vystoupení bench pressu, že jo? Jako, že jo, v tom, to říkáte vystoupení. No, já to mám pro mě to vystoupení. Tomáši, co to tvoje vystoupení povíjí? Taky tomu říkáte vystoupení? Říkáme, no. A jako za ten jeden trénink to musíte udělat tak 3 vteřiny, ne? No, někdy je minus 3. Když se to nelíbí, tak to prostě smetem ze stolu. Aha. Počkej, že ty uděláš. Konec. Už to mám nacvičený. 3 sekundy. A to se může to 23 hodin ten trénink. Ty 3 sekundy, to je, na mě to je moc čísel. Ty 3 sekundy trénuješ 3 hodiny. No, někdy je díl. Někdy. A někdy to nerychle jíst, někdy dáme 10 vteřin třeba za trénink. Někdy. Mm-hmm. To jsou ty míčky. Jo, vyzkoušíš si to. Jo, já to nebudu zkoušet. To, takhle to vypadá, to je ten hockey sack. S tím teda ty jako, můžeš jenom, já si myslím, že pořád někteří lidé trošku tápou. Můžeš jenom něco s tímhle mým? Jako pak budu říkat, že s tím koupal mistr světa. No, já s tím to neukážu, protože to neuvidí vzadu. Takže já si vezmu taky větší. Jo, ten neuvidí vzadu, jo. Třeba tenhle, tady to můžete vidět. Tebe to taky živí, ten foodback, viď? No. Máš tolik. A to neznamená, že mám hodně míčků, mám hodně peněz. Tak jak jsi taky vypadá takhle, to je takový malý míček, který se různě jako zastavuje, tak různě se obtáčí. A už máš nacvičeno, vidíš to? Ano, mám 3 vteřiny, takže... Míčku se dostaneme, ale ten foodback se dá dělat jako v jednotlivci i jako ve dvojici, že jo? Jak je mezi tím rozdíl? Je to složitější v té dvojici? Stejně jako moderovat ve dvojici je těžší? Mě svítkem. Promiň, to nebylo osobní. Jo, tak... Tomáši, vím, co chceš odpovědět. Snaž se to překopšnout, je to... Je to, musíš stepět toho druhýho, víš, je to o pochopení. Tak Vítek odpověděl, můžeme jít dál. No tak jo, tak jdeme dál. Zajímá mě taková choulostivá otázka. To už jsi ptal, jak to je těžký ve dvou, je to těžký, no. Už jsi odpovídal, víš. Jsi říkal, že tě je 18, ale přece jenom už máš 30 na krku. Máš. Je to znát jako na tobě, pozoruje člověk na sobě nějaký ty směry v tomhle? No je to znát, no. Jsem pomalejší trošku. Jako než ty 18letý kluci. Jako vážně ty 18letý kluci, tak jsem pomalejší. No, ale pořád byl mistr, že jo? Jo, to jo. Jsem to vytáhl zkušenostma, ale ty kluci jsou fakt rychlí. Aha. Ty jsi byl také, no, ty jsi byl se svým kolegou v manéži Volka Polívky. Jo, byli jsme Bulka, no. Před několika lety. A, no... Co je ten Bolek, no? No, jaký je, no? Bolek. Bohušu. No, byli jsme u Bohuše na ranči, který už nemá teďka teda. Ale je to fajn chlapík, no. On je úplně stejný v zákulisí jako na tom jevišti. Takže když jsme tam jeli, tak nám ukazoval, tady je hasičárna, a tady to jsou moje koně, a tady to jsou koně jako jinýho, a to je můj ranč. Byl hrozně fajn. To je moje náměstí, tady je moje divadlo. Jo, to tvoje, jo? Ne, to... Jako, jo, to jo, to máš no ne, no tak jako... Můžeš porovnat, že jo? Jako, byl jsi v manéži, teď jsi tady... A ti nebyli to ušel. Co?
Ne, tady to je moc krásný, jako, tady je to fajn, tady hodně lidí, celá. Jako tam jich bylo asi tak 30 násobek, no, ale... A ono na lidech to tak nezáleží, jako spíš na té atmosféře, jestli je to v pohodě. A teď už to nespraví. Teď už to řek prostě, no. No, no, sami, sakra. To je dobrý, pojďme dál. Kdy jste s Volkem? Jestli jsme chlastali. Jestli jste chlastali, no. Chlastali jsme, no. A vydrží? Bolek? Já už jsem tam nebyl, když... To už bylo týden potom, mám on furt ještě jel. To už to máš musel jít trénovat. Já myslím, že docela jo, no. On tam zná úplně každýho. No, mě zaujalo jako ty tvoje míčky. Ty jsi to přidal takový pixlek od syrečku nebo od čeho. A máš jich tady 2, 4, 6, 7... Osm jich tady máš, možná ještě některý máš ty pixle, a dva si přines nám svítka. Má to číslo nějaký jako význam, že to počítáš? No, že jich je hodně. Jo. Vítku, tak řekni, že ti... No šo? Tak řekni, že ti knížku má hodně, Tomáš. Tomé, ty tady máš hodně míčku. Děkuji za informaci. Mě by strašně zajímalo, kde se to dá koupit? Není to takový jako běžný zboží, ale jako je to drahý, nebo kdo to vyrábí? To nevyrábí asi Adidas jen tak, ne? Nebo... To nevyrábí Adidas. Ty míčky šijou normálně hráči. Jsou specializovaní hráči, kteří se zabývají tím, že šijou míčky. Ne? Ale to je pěkný, to je jako fakt, to jsou třeba jako, ty hráči jsou od malička už mají talenty na šití, jako a tak. Aby si pak vlastně zvládli ušít ten balonek, protože... Jinak. Ale jako ono to je fakt o talentu, to ne každý hráč už je dobrý míček. A ty umíš ušít? Ale jako něco jsem šel, ale není to jako nic moc. Není to nic extra. Uh-huh. Jak tady na vystoupení jsme se prostě museli ušít sami, protože ty se nedají nikdy jako koupit ani sehnat, takže to jsme museli. A tady ty soutěžní, ty prostě šijou ty hráči, ty se necháme udělat na zakázku. A počkej, a jaký je rozdíl mezi soutěžním a tím druhým? Ten druhý tady stane na vystoupení, ten aby bylo dobře vidět. Jo, to jsou třeba i tady takovýhle žlutý. To je takhle, jo, jasně. A tady ten soutěžní je menší, třeba tady ten už vlastně vyhrál 4x mistrovství světa, a ten je vlastně nejmenší z nich. Prcek, no. Pěkný. A kolik to stojí to? Je to levný nebo to je... Ten míček? No ne, tak když se učíš sám, tak... Já myslím, že stojí asi $100, no, takže... 2000, 2500. To si radši kup ten steak, no. Tak to tady máš tak 20 000 máš pod nohama. Tak... No vlastně jo, no. Čím se to plní? Zlatem. Tak různě, no. Je tam nějaká silikonová dreť, pak tam jsou nějaký olůvka, nějaký drobný kuličky, železný a tak dále. Každý to úplně něčím jiný. Někdo to třeba plní takovýma kamínkama do akvárka. Je to docela alchymie, jako co v tom je. To, jako ty hráči se docela drží. No to není úplně tajemství. Dá se to rozříznout, kdyby rozřezával míče za 2000, že jo? To by byl blázen. Předpokládám, že nosíš u sebe, ne? Když takhle jako někam jdeš, že potom lidi budou chtít jako vystoupení, ne? To musíš zaparkovat jako auto, to nosíš v zapnutém baťohu, že jo? Takže kdyby přišel nějaký člověk, který se o to zajímá... A tak oni to většinou ty lidi moc nevědí, že to je jako drahý, takže... Co by s tím dělali, že jo? Ne, tohle stojí 50 Kč, no. Já jsem chtěl říct, bude dražba, no. Tak já se dám do pětíčku, no. Chceš se to do pětíčku? No. Počkej, Tome, a teďka teda momentálně děláš co všechno? Furt se udržuješ nějak v tomhle toho? Trénuješ občas? Občas jo, no. Máš někdy v blížší době nějaký závody, nebo? Já myslím, že už mám po závodech, takže teďka až v létě. Takže to je zrovna. Vydělává ti to třeba, nebo se tím nedá? Hakisak? Uh-huh. No, už by se tím dá. Ale jako není to moje hlavní činnost, kde bych se živil. A ty, no a počkej, když jsi mistr světa. Bohužel se tím jako moc dobře živí, že jo? Jsi říkal, že... Říkal to, no. Počkej, pan Kužel by nelhal, že byste nelhal? To já, to chraň Bůh, to bych vůbec neřekl. No, chraň Bůh? Že byste neřekl to? Ne, vůbec. Ale mě neživí, že jsem vyhrál mistrovství světa, jo. Mě dávají peníze sponzoři, který... Samozřejmě, no. Tam je to o tom, kolik lidí vás sleduje a... Přesně. Přijete na mistrovství světa, tak nedostanete nic. Ale teďka v tom Rusku, co pojedu příští rok. Tam máme i panáka. Ne, tam už jsou prachy, tam už jsou peníze. Jo, no jasně.
No, tak máš nějaký sponzor? Jo, nějaký mám. Ale prachy mi nedávaj. To je komplikovaný sport, no. Tam je docela, no. Tady to je hoši ještě než u toho benchpressu, víte, tady to nejde do popředí. Tady ráno. Tady to docela, nebo tady u nás to není jako populární, ale třeba v Dánsku nebo ve Finsku, tam to docela kluci smažejí docela hodně. Co? Oni to smažejí. Myslím jako že hrajou. A vědět, že to stojí váhu. Jako hrajou s tímíčkem, hrajou hodně se. Jo, hrajou. Čověti to jsou? No, Finsko a Dánsko, ne. Počkej. Jo. Pane Kužel, čemu se smějí? Pane Kužel už mě úplně vidí, jak tady budu chodit jako modelka. A zpívat při to. Ne, to ne, to si myslím, že ne. Já myslím, že to bude extra ještě. Možná tě to necháme osmažit, ten díček. To bych byl rád. To je jako starý vytáh. Ne, já se tady ještě zeptám. Rebeko, znáš tenhle sport? Ty jsi taková všestranná. Jako ještě jsem to neskoušela. Bacha, možná při těch konkurenci. Jako je to, já se chci zeptat, přece jenom jsou to kruci, kteří jako jsou podobní dost fotbalistům, není to tak? To ne. Ale to je to míček jako míček. To se nemyslím. Ne. Jako fotbalisti jsou sportovci, kteří hrajou. My jsme na pomezí sportu a artisty jako nějakýho. Jako artistiky, takže prostě mi třeba tohle se prostředí je pro mě docela jako v pohodě. Tady jako jsem docela jako, tohle prostě mě prostě vyhovuje. Tady jsou všichni v pohodě, kromě pana Kužela, že jo? Ten je, a kdybych mu s tím přesil kem hru, tak ti začne nadávat. Protože moc si ho zvedne sám, protože... Já se ho ani dotknu radši. Ne, opatrně na to. No, ale počkej, já mířím k tomu, kdyby třeba jako byl nějaký kluk, třeba by byl Tomáš Tuček někde, by na sídlišti ho potkala, jak tam s tím žongluje a dává si to za krka, zastavila by se a řekla bys mu, jo, to je dobrý, jako to se mi líbí, nebo bys hledala, ježišmarja, to si tady někdo hraje na artistu. Zaujalo by tě to jako? Jo, určitě. Já jak se znám, tak bych to možná išla zkusit. Ne. Nepřeháněj to. Tome, kdyby chtěl pan Kužel začít dělat footback, jak dlouho by mu to trvalo? Já se ještě zeptám doplňující otázkou, nemáš náhodou nějaký klub? Klub nemám. Nemá, to je škoda. Ale teda tý první otázce, co by pan Kužel musel udělat? Musel by trošku schodit. To by bylo hnedka udejchané, jako to je. Ne, to kardio trošku. 15 kilo, no. Co? To bylo těžký. Ale nejsem tlustý, jako. Ne, on je teďka vyzáblej kvůli focení. Vysekanej, no. No, já vždycky říkám, že vyhrám mistrovství světa v Hakisaku, je strašně jednoduchý. Stačí tomu 15 let, 3-4 hodinky denně a to hotový, že jo, je to v pohodě. Nelákalo by vás to, pane Kužel? Ne, tohle ne. Je to zajímavé, já jsem to už třeba viděl takhle někde, jsem byl dovolený a někdo to tam, tak fakt jsem se zastavil a díval jsem se na to, říkám, to jsou dobrý ty kluci. Jsou dobrý, ale já, jak se na vás tak dělám, byste to taky dokázal? Ne, tohle ne. Mně připadá, jak když máte ty hakisáky už na sobě. Ukažte, dejte hakisáky. A to musí strašně letět holky, co, Rebeko? Kdyby si teda, teď berme, že to je jiná situace, šla by si kolem sídliště, na pravé straně by žongloval hubenej, vysoký Tomáš, který by byl sice obratný a rychlej, a na druhé straně by stál pan Kužel s dlouhýma vlasama v modelingovém postoji a dělal by hakisáky. Pane Kužel, si můžete ještě jednou, aby se Rebeka do toho užila. Jakou cestu by si zvolila? Já bych se asi furt Romy. Když mě to
to nenechala doříct uprostřed těch dvou stojí Petr Kulte neumí ani jednou. Potočila by se. Bych zůstal stát. No, půjdeme na úkol. Vítku, dojdi pro klovou a... Já, už máme klovouk zase. A vylosuj to můj. Pan Kuža si tady nechal vlasy. Já jste. Tak, pojďme, Peťo, zavři oči, nebo mám já teď, nebo ty. Jak chceš? Tak to vytáhni, já ti zavřu oči. Ne, nemusíš tak tlačit, jako já už... Fuj, ty máš vlastníčku. Já se potím úplně z pana Kužela, jak zahýbal těma prsama. Tak, co tam je, Vítku, co tam obsali? Tady někdo píše jako krasopisně, ale já si myslím, že tohle to nebude problém, Tomáši. Co tam máš? Žongluješ někdy s něčím jiným, než s těma kysákama? Ty jo, to asi moc ani ne. Tak, teď se konečně přizná ten, kdo tohle napsal. No, přihlašte se. Vy víte, co myslím. Kdo napsal, že má Tomáš žonglovat s telefonem? No? To jsem přesně čekal. Hrdina, rozumíš, tam to napsal, ale že by teďka věnoval ten telefon? Je tady někdo... Tomáši, tak prosím, můžeš ještě nám něco ukázat, aby ti důvěřovali, že jako to fakt umíš, jo? Že jsi jenom nepřišel, dvakrát si to tady nehodil v zákulisí, že to fakt umíš. Aha. A jako aby se nebáli třeba ti dát ten telefon. Jo. Kus. To bys chtěl vidět. Cokoliv, něco rychle. Ukaž jako pan Kužel, haký sák, prostě. Tak nějakej jeden trik. Úplně jednoduchý, nějaký jenom tak zlehka. Tak třeba to má. Výborný. A víš, co já si myslím? Co? Že ten papírek tam napsal MC Pešek. Karle. Ty jsi to napsal. Počkej. Já jsem to teda... nenapsal. My na tebe pošleme pana Kužela, dej se to. Ne, to neříkej. To je anonymní. Já jsem ho viděl, když to psal rodič. Viděl, tak to práskuj. Michal Horák. Ale on zdrhnul. To nám je úplně k ničemu, Karle, že to napsal, když tady není. Peci, máš telefon? Tam na prsou asi nevíte. Prosím tě. Mám, ale to tak... Tebo... Pane Kužel, vy už jste si šáhl do kapsy, jsem si všimnul. Pro telefon. Ne. Nebo s těma hodinkama 24 km. Ty stavíš $20, tak když mi to dáte. Jo. A jak dlouho si je tak přiděláváte na... Ne, hnedka na to je pic. Pic, jo. A jdeš to s tím? Takže jo. Kaž mi to. A když se to rozseká, tak co je to? Tak jsi pojištěnej, ne? Na co? Na žonglování s mobilem? Tak já nejsem pojištěnej. Takže mě se přijdeš. Máš docela hezký telefon. To je důležitý, Tomáši. Máš z vás lepší telefon než tady stán. Peťo, sedni si v klidu. Přemýšlej o těch říčkách, jak je budeš jíst. A píše ti tvoje holka. Mám ji odepsat? Ne. Ne, já se prosím vám mluvím. Tak on to asi zvládne. Jako otřímně čelo. Ne, jde to. Já jsem to ještě nedělal, takže to zkusíme. Takový základní trik v hakisaku je zastavení na špičce. Zastavení. Zastavte to. Tak jo, takže zastavení na špičce vypadá takhle. Celkem v pohodě. Já se zeptám jenom tady v hledišti, chcete vědět něco těžšího? Kdo se vědět něco těžšího, ruku nahoru? No jo, Češi ty chtěj. Kdyby to byl jejich telefon, tak ne. Takže Peťo. To je trojho rozmach. Pojď, dej tam. Triple double negr, pojď. Tomáši.
Já jsem chtěl říct, že demokracie promluvila, ale víte, kuřám mele. Takže to by to nebylo slyšet. Double hand grab, jeden. Udrž ho bobu. Tak jo, další věc. Když umíte tohle, jak se, tak se zastavuje v takzvaný skřížený pozici, nebo tak na takzvaný clipru. A to vypadá takhle. Je, to už bylo kousek. Tak a teďka většinou ten telefon vracím, no, protože už se bojím, to pojištění fakt nemám. Peťo, chceš vidět něco ještě lepšího? My tady máme koberec, my to přežijeme. Jo. Tak já se tam ještě jednou, kdybych chtěl ještě něco těžšího, tak ruku nahoru. To víš, že jo, víš se, neptej. To je Peťo, tak jde v pohodě. Dokud to nerozsekáš totálně, tak neodejdou. Je to tvůj telefon, tady jsem svůj telefon. Tak jo, takže zkusíme udělat to, že z té skřížené pozice, to bude takhle přes hlavu. A zpátky se to chytí tady v té skřížené pozici. Teď už zpátky se to chytí o tu podlavu. No. Tady všiml si s tomi těch dam, který se bojí. To ne, to se rozbije. A se to rozbije. Já jsem jí viděl, tamhle paní si dělala. Já ještě mám ještě jednu skvělou věc, s tím na vystoupení. Já jsem teda říkal, že jsem telefon nehraju, já s tím občas hrávám. S tím Péčem teda ne. Mě to nepůjčí. Ale když to spadne, tak se dost často rozbije. A já mám ještě jednu skvělou věc. Já mám strašně rychle zmizet. Takže Péčo, možná dneska uvidíš buď jedno nebo druhý. Buď teda to udělám, a nebo zmizím, jo? Dámy a pánové, nadechněte se. Ještě vás nevím, že jste světla. Jo. Stížená situace. Super. Vy to možná nevidíte, teď žongluje i pan Kužel. Pěkný. No a rychle vrátil telefon Tomáš. Tak jo, jdem na to. To přes tu hlavu, to bylo fakt. Nemusí se to povíst, jo? Tak to by se nepovedlo. Jo. Nezměníme radši nějaký trik. Já jsem tam měla vodku do těch flašek. Dobrý, tak jo, Peťa. Jdem na to ještě jedno, jo? Sedminásobný mistr světa, co se může stát. Vrať mi ty střepy a ještě... Zkusíme ještě nějaký jiný trik? Jo, jo, nejpotávám. Tak, zkusíme něco jiného, přes tu hlavu není moc vidět. Zkusíme to, že to zastavíme tady, já se otočím o 360 stupňů a chytím zase tady zpátky. Je to tvoje. Ano, máš tady, no nic, dobrý. A nebo si mám brýle, má to zkus, no? A tady úplně v pohodě, já si jenom tady musím položit svůj telefon. Zkusíme to ještě jednou. Já bych můj Péči, Péči má fakt hezký telefon, než se na něj pozor, jo. Jako parádní, mně se to hrozně líbí. Mně taky, to bylo parádní zkušenost. To dobrý, jo. Mě teda mrzí, že jste neviděli pana Kužela, protože ten v tom zasnutí předváděl neuvěřitelnou věc. Tomášovi, jak mu hodil, on Tomáš hodil ten telefon panu Kuželovi a pan Kužel ho tou prsní ho odpálil takhle nahoru a pak mu spadl z ruky. Přesně tak to bylo. A ne jinak. Prosím tě, ještě jenom, když jsi nám ukázal takovouhle krásnou věc, dělal jsi to už někdy s někým tohleto, s tím telefonem, že ti opravdu někdo půjčil telefon, anebo jsi lhal a říkal si... Ne, já to dělám na vystoupení, dělám to s telefonem a tebe se zajímá, jsem to někomu rozbil, že jo? No tak to jsem dneska viděl, ale... No jasně, no, jestli se ti někdy stalo jako fakt nikomu, že jsi jasně, dej mi telefon, jako dneska pojď, já ti ukážu, jo, za novou otočení a pak 20 tisíc leželo na silnici a byli rozbitý třeba. Jo, Kuba Kohák, no, to musím rozbit telefon. Jakub Kohák? Mhm. Ajajaj, ten herec, režisér, tomu si rozbil telefon, teď to úplně sticho. Pane Kužel v klidu. No. Rozbil, no. Moc? Dost. A něco se stalo potom? No, já říkám, že zkusím ještě jednou.
A panu Kuželovi třeba bys jako to taky zkusil s jeho telefonem? Nebo by se zbál? Tak jak jsem to ukázal, že už to nemusí tak nezbál. Ne, mě by zajímalo, jestli byste měl třeba větší trošku trému s jeho telefonem. Ne, já si sám říkal, že umím zmizet. V pohodě. Dobře, já teda nevím, pane Kužel, když vidím velikost těch hodinek, jak velký máte telefon? On normální klasický. Klasický, pojďme. Tablety nosí. Tablet v kapře. Tablety. Ještě, ty to nikomu nepočujte. Máte žádný blbce, co se s tím bude hrát? Ale potřebuji. Vy potřebujete už šely. Vám už se dostala ruka, ne? Ne, potřebuji mobil. Už jste starý mobil? Starý model. Rok starý, no. No to je strašný. Kdyby ho rozměl, tak by se mi to hodilo zrovna. A tak důvěřujete mu? No tak mi to je jedno, já pak si to vyřeším. Já to paruje! Tomáši! Pojď. Máš novou rekvizitu, ještě to posaď na klobouk, ten telefon. Telefon? No, pane Kužela. Pane Kužela, posaďte. Pane Kužela, neposadíš na hlavu, ale jeho telefon bys mohl posadit. Nechceš to zkusit? Ani ne. Ty se bojíš? To zkuste. Já budu trénovat doma, ale pan Kužel je takový milý chlápek. Víte, pane Kužel, jsi to viděl, jak dělal tu modelku? To je úplně prostě najednou holčička, no. Jo. No Vítko, proč to neskusíš ty? To je pravda, Vítko. Já mám zatím jenom 3 sekundy na trénování. To stačí. Nakoupni si to přes špičku a byli 360 a na klobouk. Jo. No, na co čekáš? No já mám trošku strach. No ale jako tak mě to přijde takhle jednoduchý, když to vidím, no. A tak co bychom to vyzkoušeli společně? Ty o tom hezky mluvíš, takže bychom to si zkusili. Jo, to já jsem teoretik. Jo, tak pojďme na to. Jo, na to? Na to. Jo. Tam si míček, který jsi dostal. Jo. Ale tady... Nebo telefon, jestli chceš klidně. Ne, to ne. Ani svůj, ani pane Kužela. Tak. Když začínáš hrát hakisák, je to strašně jednoduchý. Potřebuješ kopat. Míček potřebuješ. Potřebuješ mít, na jasně, to máš už. Jo. Tak a teďka se musíš naučit kopat. Jo, a to okolo to kopání je celkem v pohodě, jako můžeš takhle, nebo špičkou. Mhm. Jo. Jo, takhle dáš 500. Tak, a teďka to zkus ty. 500 za mnou, když se dívá. Aspoň 5 jich pojď. Pojď zkusit aspoň 5. Tak to platí rukou. No jak chceš. Kopni jich 5, pojď. A pana Kužela se nedivě, ten tě neporadí. Já se snažím myslet, jako, že prostě to zvednu, rozumíš? Jako on, pan Kužel. No. Jedno, aspoň platí, to bych mu rád. Vítko, než vládí. To bude celá dobrý. Tak víte, jak můj první trik? Dobrý. Teda trik, úplný základ. A teďka zkusme ještě jeden trik, ten nejzákladnější. Já jsem to dělal s telefonem. Tréninkový kemp. Vítek to vyzkouší jenom s míčkem. A to je zastavení na špičce, tak jsme jí tu delay. Úplný základ, umí každý dítě na základce. Tak pojď. Tu delay se to jmenuje? Tu delay. Co to znamená? No zastavení na špičce. To bude jako špička, že jo? Delay jako zastavení. Zastavení na špičce. Za první máš větší špičku, což je ne. A za druhý máš větší míčky, jo. Tak si na míčku, no. Já si myslím, že je to rozhodně míčku. No, protože v tomhle tom je za 50 korun nějaká kulička, v tomhle tom. Tam to je ušitý nějakým pořádným závodníkem. Tak pojď. Špička. Zastavení a nahoru, za zpátky. Přesně tak. Já jsem ne. Pane Kužel, držte mi palce. No, to nemá zastavení úplně. Co jako po mně chceš ty? Počkej, ale už, pozor! Počkej, nech v klidu, jo, hele. Zastavení. Teď nevidím, protože se mi odráží z těch hodinek do očí, ale já to tam budu držet do zítra. Děkuju. Normálně to dělám i s mobilem, kdybyste mi někdo chtěli dát. Ne, dámy a pánové, to byl náš třetí host, Tomáš Tučeš. Tuček.
Dámy a pánové, náš vánoční díl, náš vánoční speciál. Jo, tak už mu došly baterky. Došly mu baterky. Pane Kužel, když to ježiško. A usmívejte se všichni, se usmívejte. On to bude totiž někdo to třeba vyfotit, taky to mám zuby. Tak usmívejte se, koukejte do lidí. Pane Kužel, můžete hejbat prsama. Tak. Bylo rozmazaný fotky. Tomáš, můžeš si házet smíčkama. Dámy a pánové, náš vánoční díl se blíží ke konci. On už skončil. Děkujeme moc, že jste přišli a že jste dnes mohli vidět tři skvělé hosty. Jmenovitě naším prvním hostem byla Rebeka Lieslerová. Vlastimil Kužel. Tomáš Tuček. Rozloučení, ale MC Pešek nám do toho skočil. Chtěli bychom vám popřát samozřejmě pěkné Vánoce od tého Ježíška. Hodně štěstí při pořizování vánočního stromečku. A mějte se krásně, mějte se fajn. A my se budeme těšit, že opět v lednu se tady uvidíme na talk show pod mikroskopem s Petrem Kultem a Vítkem Martincem.